v Olomouci, kde se dneska potkávám s Davidem, který má pro vás připravený pořad na přípravu k maturitě z češtiny. Představ se. Tak jo. Ahoj, já se jmenuji David, jsem učitel češtiny, taky píšu o knížkách do různých novin a časopisů a dělám doktoranda na Palackého univerzitě v Olomouci. Přestože mám tyhle tři druhy příjmu, tak telefonuju touhle stařičkou Nokia, takže vidíte, že být češtinář není úplně výhra. A každopádně, my bychom si pro vás rádi připravili pořad, který se bude jmenovat něco jako maturita z češtiny. A pro koho by měl být tenhle pořad určený? Tak v první řadě samozřejmě pro maturanty z češtiny. Ale zároveň i pro lidi, které zkrátka zajímá literatura. Chtěli by se dozvědět něco o knížkách, které četli nebo se chystají číst. Samozřejmě nebudu nějak zásadně spoilerovat. Nicméně, jako první video bychom chtěli natočit nějaké uvedení do literární teorie. Já tady vycházím ze seznamu, které je konkrétní. Takže budu vycházet z toho seznamu, který publikovalo Ministerstvo školství jako seznam povinný pro maturanty z češtiny. A začnu teda nějakými termíny z literární vědy, které byste měli všichni znát, pokud chcete odmaturovat, ale samozřejmě i pokud se zabýváte nějak literaturou. Tak to potom vyškrtneme, tomu nadkašlávání, že? Takže první básnický prostředek, za kterým pracují úplně všichni básníci, který taky používáte vy ve svém běžném životě, když si to třeba neuvědomujete, tak je samozřejmě metafora. Ve většině učebnicí češtiny, těch středoškolských, najdete definici metafory jako přenesení významu na základě vnější podobnosti. Taková dost nic neříkající definice, podle které metaforu asi těžko poznáte. Nicméně, o co se jedná s metaforou? Jde zkrátka o to, že řeknete nějaké slovo nebo nějaký termín, ale ve skutečnosti tím myslíte něco jiného, co je to ovšem tomu slovu podobné. Takže, když bych použil případ z praxe, úplně z každodenní praxe, kde metaforu používáme úplně všichni, tak například, kdybych teďka na sebe vylil tady ten čálek kávy, tak by někdo mohl přijít a říct, ty jsi prase. Samozřejmě tím by nemyslel doslova, že jsem prase, protože nemám ocásek a nejsem růžový a nežiju v bahně. Ale je tam ta podobnost mezi tím, že já jsem se polel, takže jsem špinavý a praseti se obvykle přisuzuje nějaký ten předsudek, že je špinavé, že se válí v bahně a tak dál. Použijete nějaký výraz pro něco jiného, co je ovšem tomu termínu hodně podobné. Když mluvím o těch metaforách, které používáme v běžné řeči, tak nedávno vyšla v češtině, už je to vlastně dávno, já akorát stárnu, tak vyšla v češtině knížka, která se jmenuje Metafory, kterými žijeme. A vlastně autoři téhle knížky pracují s tou tezí, kterou už jsem já tady zmínil. Jak říkám, ta knížka se jmenuje Metafory, kterými žijeme. To znamená, že my všichni používáme metafory úplně každý den, úplně běžně, ani o tom nevíme. Takže oni třeba uvádějí jako příklad toho, že když mluvíme o nějakém sporu, o nějaké argumentaci, o nějaké hádce, tak používáme přeneseně vlastně nějaké termíny z vojenské terminologie. Takže já třeba můžu se s někým hádat, on mě v té argumentaci nade mnou zvítězí, nebo on mě porazí. Takže zvítězit nebo porazit, to jsou vlastně termíny, které odkazují k nějakému boji. Nebo stejně tak můžu použít metaforu, tak tímhle argumentem si trefil do černého. Samozřejmě ta trefa do černého odkazuje k tomu, když střílíte pistolí na střelnici do tarče a trefíte černou, tak máte 10 bodů z 10, ale stejně tak já můžu říct, tímhle argumentem si trefil do černého. Takže to znamená, tímhle argumentem si mě porazil. Případně častá metafora vychází z toho podobenství, že čas jsou peníze. Já třeba můžu říct, že si stáhnu nějakou aplikaci na mobil, no já si nestáhnu, ale vy si ji můžete stáhnout na svých smartfonech. A potom můžu říct, že ta aplikace mi ušetří hodinu času. Takže řeknu, že ušetří, normálně šetříme peníze, že jo. Ale čas jsou peníze, takže ta metafora,
Takže ta aplikace mi ušetří spoustu času. Stejně jako bych ušetřil peníze, když bych si tady nekoupil kafe. Tak. Takže to jsou tady ty metafory, kterými žijeme. A když bych se podíval na metaforu, řekněme v poezii, myslím, že krásný příklad metafory je třeba Holanovo sousloví oči domů. Že pokud řeknu oči domů, tak tím samozřejmě mám na mysli okna. Samozřejmě oči nejsou okna. Oko nerovná se okno, ale je tam jistá podobnost. Že ten dům si můžete představit jako obličej, jako hlavu, a ty oči jsou za okna. A zároveň, když použijete metaforu, tak tím ten vlastně výraz nějak rozšiřujete. Vy neřeknete jenom, že A rovná se A, okno je okno. Pokud řeknete oči jsou okna, tak tím zároveň říkáte třeba to, že z těch oken vás může někdo pozorovat. Nebo spoustu dalších významů. Tohle je obecně smysl básnických pojmenování, že vy řeknete na krátkém prostoru víc, než kdybyste to popisoval nějakými dlouhými větami. V anglické literární vědě se obvykle používá příklad z Shakespeareovy komedie Jak se vám líbí, kde jedna z postav říká: celý svět je jeviště a všichni lidé jsou jenom herci. Mají své příchody a odchody. Takže celý svět je jeviště, lidi jsou herci. Samozřejmě tohle není doslova pravda. Jeviště je jenom v divadle nebo na koncertě. A lidi samozřejmě nejsou herci. Herci jsou lidi, kteří se živí tím, že předstírají, že jsou někdo jiný. Nicméně je to metafora. Takže vlastně svět je jakési jeviště a my jsme herci. Máme své příchody a odchody. To znamená, přijdeme do toho světa a hrajeme různé role. Nejdřív jsme žáci ve školce, pak jsme studenti, pak jsme otcové a přátelé a tak dál. Třeba někdy i vojáci, učitelé, cokoliv. Takže svět je jeviště, lidi jsou herci, je krásná metafora vlastně celého života. Že my jenom hrajeme nějaké sociální role. Nebo předstíráme, že jsme někdo, kdo ve skutečnosti nejsme. OK, ale tak tohle jsem měl jako všechno k metafoře. Pochopil jsi je metafora? Jo, pochopil. Super. Chádám pauzu, jo, teďka. No, jasně.